Dobrý den, dámy a pánové, nacházíme se ve Frýdku Místku na ulici Marie Majerové a jdeme se podívat za panem primátorem, který zve občany na kávu. Jdeme mu říct, co nás trápí. Dobrý den. Dobrý den, pane primátore. Jak jste to myslel, co jste mi napsal? Jako opravdu geniálně. A co, jak jsem myslel? Že ředitel z programu je zrupení ze školy? Já jsem četl ten rozsudek, tam na vyvěření to není napsané. A víte o tom, že on nezaplatil do dnešního dne ty peníze, co měl zaplatit? Pan ředitel se totiž dostal do takové pozice. On jako ředitel školy měl vymáhat po zaměstnanci školy samu sobě peníze, které způsobil škodu školy. To neudělal. A pokud někdo, kdo nakládá se s majetkem, který je mu svěřen, nakládá jiným způsobem, než má, tak vlastně došlo ke zpronevěru. To znamená, pokud pan ředitel nezaplatí peníze, tak nakládá s cizím majetkem v rozporu se zákonem. Ne, vy jste mi napsal, že pan ředitel zpronevěřil peníze, je na to rozsudek soudu. Já jsem ten rozsudek soudu četl a tam o zpronevěření nic není napsané. Pane, nekřičte na mě. Já nekřičím, já mluvím normálně. Já jsem vám odpověděl na otázku. Ale vy jste mi neodpověděl. Vy jste mi tak úplně něco jiného. Jako. Tak odpověste. Já jsem odpověděl. Jako, pán ředitel vyhodil zaměstnance školy. Na jeho místo vzal někoho jiného. Přestože mu všichni říkali, že postupuje v rozporu se zákonem. On na tom trval, máme tady rozsudek, který jasně říká, že pan ředitel postupuje špatně, má zaplatit té zaměstnankyni odstupné, nebo já nevím, jak se to jmenuje. Do dnešního dne nezaplatil tu škodu, kterou vytvořil škole. Tudíž vám. Tak, ne, tudíž nám. Škola má samostatnou subjektivitu, má samostatné ičo. Ale ta škola patří městu. Ne, moment, zřizovatelem je sice město, ale ta škola má samostatnou právní subjektivitu. A proč pan Horský nebyl v pohodu? Pane primátore, ale my se dostáváme... My se dostáváme úplně kam jinam. Vy jste napsal jasně, že je rozsudek soudu na zpronevěru, že zpronevěřil peníze. Takže se bavme konkrétně jako právníci. Jsou součástí vaší kandidatury na prezidenta? Moje kandidatury na prezidenta. Ano. Proč jste zakázal své asistence, aby mi dávala informace, když se normálně dotážu? Prosím? O čem to mluvím? Paní Orlíková mi řekla, sdělila mi v telefonním rozhovoru, který půjde ven zítra, že jste jí zakázal vůbec reagovat na moje dotazy. Na jaké dotazy? Já mám dovoleno. Vy máte dovoleno? Aha. A tohle je akce magistrátu, nebo soukromá, nebo akce ČSSD? Máte tu někde značku ČSSD? Ne, mě zajímá, jako, kdo to tady platí, kdo má ohlášku nahlášenou a tak dále. Platíme my. Kdo? Já, Karel Dojče, my. Takže je to nahlášeno na městě. Co je nahlášeno? Ohláška, zábrana, místo. Jaká zábrana? Jaká zábrana? Pane Smetana. Ano. Víte, kdo jsem? Jsem primátor města. Mojí povinností je komunikovat s veřejností, abych zjistil jejich názory. Takže já chodím každý rok
po celém městě. Lidem vařím kafe, který si na tabuli píšu, co je zajímá, jaké mají problémy a jak jim mohu pomoct. Jak vidíte, mám tam, je tam rozpraskaný chodník, je třeba udělat někde zastávku, je třeba, já nevím, jasně, udělat tabuli, nějakou lavičku. Tu tabuli jsem viděl, viděl jsem tam, že jste nejlepší samozřejmě, že jo? Ale odpovězte mi na jednu věc. Ne, moment, co se týče pronájmu místa... Ne, vy mi neodpovídáte na otázku. Co se týče zábrany místa, jste jasně stanovili podmínky. Jako magistrát města. Zkuste mě nechat domluvit, pane Smetu. Ale vy mluvíte prostě k něčemu jinému. Tady pan Košař se vás zeptal. Vy jste se mě na něco ptal. No tak... A já jsem ještě neskončil svoji odpověď. Prosím. Moje poslední Ne, moje poslední otázka byla, abyste mi řekl, jestli je nahlášená zábrana na městě. To je tak těžká otázka, tohleto. Můžete mě nechat domluvit? Ale já chci odpovědět na tuhle otázku. Já vám na ní odpovídám. No tak mi odpověste. To mě neskákejte do řeči. Já vám neskáču do řeči. Až budete chtít odpověď, tak se ano, chci. Přišel jsem se zeptat, zda máte nahlášenou ohlášku ohledně tohohle místa. Já mám v práci, když já ze zákona komunikuji s občany, mít nahlášeno, že někde budu stát a ptát se těch lidí. A vy jste před chvíli říkal, že máte dovolenou, ano, takže nejste v práci. Pane Smetana, vy si moc dobře víte. Ale vy jste právník, no tak bavme se konkrétně. Nechte mě prosím domluvit větu. Zase jste mi skočil do řeči. Je to neslušné. Hrajete si na novináře, ale vůbec jim nejste. Pane Povucky, vy lžete, kudy chodíte. Klidně mě můžete na mě podat trestní oznámení. Sám moc dobře víte, že ty důkazy jsou. Jo? Podal jste trestní oznámení na pana Korče ohledně magazínu Patriot. Tak můžete, nebo já nevím, jak se to jmenuje, tak můžete klidně podat trestní oznámení na mě. No. Právě jste se sám usvědčil ze lží, ale v pohodě. A jsem to četl někde. Jo, to mě zajímalo, kde. Asi to bude stejné, jako když jste říkal, že vlastně rada města je rada města. A není to jenom Povucky a Machala. Pan Machala tady dneska nebude? Vidíte ho tady. Ptám se. Je to dotaz. A necháte mě odpovědět? No tak můžete, samozřejmě. Můžu dokončit celou větu? Poprvé? Pořádně si mě vyfoťte. Ne, nebude. Není tady. Nebude, dobře. Pane Dočery, jste tady, můžu se taky zeptat na něco? Údajně jste měl koupit pozemek před stavbou obchvatu a pak jste ho prodal. Je to pravda? Není. Dobře, odpověděl jste mi. Pane Smetana, ano? Můžu se na něco zeptat já? Na co? Kandidoval jste na prezidenta České republiky? Ano, kandidoval. A ti chytří pochopili, že to nebylo, abych se dostal na hrad, abych zviditelnil důležitou věc. Podařilo se dostat zkorumpovaného předsedu České advokátní komory Vychopně, který byl kdysi součástí firmy Bena s Vlašími. Zeptejte se. A budete kandidovat znovu? Ano, pokud to bude poslední možnost, tak věci zviditelnit, ano. Jestli bude poslední možnost, tak věci zviditelnit v této republice led na měsíc, podniknu led na měsíc. Můžete mi odpovědět ještě jednou na... Budete kandidovat ještě i na nějakou jinou funkci, než jenom na prezidenta? Tohle je vaše parketa, že jo? Vy jste si uměl dělat srandu i s paní Nitrové takhle. Takže umíte odpovědět na otázku, nebo se tady budeme dohadovat? Pokud mě necháte dokončit větu, já vám odpovím. Ale vy nechcete dokončit větu. Já vám podám otázku, tady pan Košař vám podal otázku, kde je... Ale o čem se tady bavíme? Kde je rozsudek o spronavěře? Položte mi otázku. Kde je rozsudek o spronavěře ředitele Horkého? Znovu. Ředitel školy Jaromír Horký vyhodil zaměstnance. Já se neptám na to, vy jste jasně napsal v Messengeru ve zprávě panu Košaři a je to natočeno. Ale vy mi neodpovídáte na moji otázku. Vy chcete nějakou otázku, na kterou si chcete odpovědět. Takže, kde je rozsudek ohledně spronevěry? Existuje rozsudek České republiky, že ředitel postupoval v rozporu se zákonem, kdy vyhodil zaměstnance, na základě čeho vznikla škoda té škole, kterou on řídí jako ředitel. Dobře. A on jako ředitel měl vymáhat ty peníze po sám sobě jako zaměstnanci. Udělal to? Neudělal. Pokud někdo nakládá penězi a s majetkem, který má svěřený, ano, v rozporu se zákonem a v rozporu, ano, právě jako řádný hospodář, ano, dochází ke spronevěře. A to je úplně jednoduché. Ale... To znamená, zaplatil pan ředitel ty peníze. Víte, co je spronevěra? Jak může někdo učinit spronevěru propuštěním zaměstnance? To je ad jedna.
Ad 2, proč jste stejně nepostupoval? Proč jste stejně nepostupoval už mateřské školy se školkou Naděje? Tam je dvojí metr, jako jednoho ředitele linčujete a druhého přikrýváte? O čem to mluvím? Tady mám odpovědi, jestli mi pan Kušař udělá asistenta, tak vám klidně dám. Vy máte rozsudek na nějaké jiné škole, že se něco takového stalo? O čem to mluvíme? Můžeme podat ty doklady? Pane Smetana, pojďme podat. Mi, máte rozsudek na jiné základní škole, že by se... Číslo jedna. Potřebuju číslo jedna, prosím. Ne, já se bavím konkrétně. Nebavíte. Ale bavím se konkrétně. Tak máme rozsudek na jiné škole? Takže, tady je dotaz ohledně školy mateřské Naděje. Dvojka, prosím. No a co já s tím? Nic, já vám ukážu ten sled události. Tady je další část. Tady pan Machala odpovídá, že je všechno křišťálově čisté a že jste vyžádali kontrolu z Moravskoslezského kraje. Proč z Moravskoslezského kraje? Proč byl přerušen ten řetěz? Ale proč byl přerušen řetězec tady v tom vlastně v podstatě s tím inspektoratem práce? Ta kontrola začala někdy na podzim. Já vám nerozumím. Vy jste zřizovatelé, vy o tom slyšíte poprvé. Vždyť tam je tolik papíru, musíte vidět pana Machaly. Ale já tomu rozumím, ale kdo jiný to má kontrolovat? Dobře, vy tady máte milion dotazů, ptám se znovu. Ne, tady je jasně, v těch papírech je jasně, že pan Machala neříká pravdu. Protože vám můžu ukázat jednu věc. Tady je jedna ze smluv, která byla opravená po jeho odpovědích. Jo? Těch smluv na té škole Naděje je několik. Jak mohla být po jeho odpovědi, když tady je ze 2.7. a tohle to je 19. červen? Ale jasně, to opakovaně odpovídá, jo? To je opakovaný dotaz. Tady je prostě první dotaz, první odpověď od něho. Počkejte. Trojka, tuším, že to je. Jo, tady. Že je všechno v pořádku. Datum je tam jaký, prosím vás? 26.5. Tak, kdy je podepsána tahle smlouva? A co to je? Já vůbec nevím, co to je za smlouva. To je smlouva, kde ze školky Naděje od jednoho zaměstnance v podstatě, kde docházelo k řetězení smluv. Porušení zákoníku práce. To je jeden z těch bodů. Ale já vám říkám. Skončila, víte o tom? Ale já o tom vím. No, a nebyla linčovaná. Moment, ona způsobila škodu škole, penězí? Je na to rozsudek? Není. Až bude rozsudek, tak ať zaplatí peníze. A je rozsudek, zaplatí, je rozsudek o spronevěře u pana Horkého? Je rozsudek u pana Horkého. O spronevěře. Způsobil škodu škole, protože vyhodil zaměstnance, muselo se té zaměstnankyni zaplatit peníze. A proč nebyl z účtu školy a on měl tu škodu zaplatit. Do dnešního dne ji nezaplatil, takže vznikla škoda škole, kterou on měl sám po sobě vymáhat. Ale je to pořád dokola. Takový rozsudek neexistuje na jiné škole ve městě. Tohle my známe. Mě zajímá jedna věc. Proč nebyl pozvaný pan Horký k soudu právním odborem a proč nebyli pozváni svědci, kteří byli z páté základní školy? Ježišmarja, jak já to mám vědět. Já jsem u toho soudu taky nebyl. Takže za to může právní odbor města? Pan ředitel byl od začátku upozorněn, že má postupovat jinak. Je to písemně. Je tam písemně, že mu právní odbor nedoporučuje uzavírat tu výpověď s tou danou paní tak, takovým způsobem, jaký mi udělal. On na tom trval. Když... Naopak mu doporučili, aby se dohodnul. On ne, já se dohodnu, nechci, já ji vyhodím. Tak ji vyhodil. Ale on je přesvědčený o tom, že se ničeho nedopustil. Ale soud asi ne. Tak. Soud je soud, to je jedna věc. Jo? Vaše kauza se taky vrátila a nemluvím tady o ní, jo? Takže může... Říkám, soud je soud. Soud je soud. Dobře. Ale počkáme a neříkám nic, jo? Neříkám vůči tomu nic. Respektujeme rozhodnutí soudu nebo ne? Ale není tam spronevěra. Já se nebavím o spronevěře. Vy jste začal tady ze spronevěrou. Ale vy jste napsal tady panu Košaři, že pan ředitel spronevěřil peníze a že je na to rozsudek soudu. Víte, furt dokola. No, já nevím, o co vám ne. Máme rozsudek soudu? Máme. Píše se tam, že pan ředitel postupoval v rozporu se zákonem? Píše. Má zaplatit pan ředitel škodu? Má zaplatit. Zaplatili? Nezaplatil. To je celé. A proč mlčíte tady? Teď mezi váma ještě byla potom korespondence nějaká, ne? Jaká korespondence? No, mezi panem ředitelem Horkým a... Ne, to už jste úplně... Tak to je mezi panem Machalou? Ježiš, a pan Machala nevím, vám nic neřekl? Píše. Dobře, ptám se. Ne, vy se neptáte. Vy si vytváříte kauzy, jako před chvíli, když jste tady vyložil. Já se vytvářím kauzy. Pak záznam. Ne, vylžete o tom, že ředitel Holky spronevěřil peníze. Kdo to dal do médií podle tím? Já. Tak, takže vylžete. Já nelžu, vy jste jí poslal. Jo? Ano. A jak to víte, že jsem jí poslal já? Můžeme ukázat ten záznam na Messengeru? Já vám udělám jakýchkoliv fotek, kdekoliv, na Facebooku, různých účtů. Fotek, jasně.
Na Messenger. Photoshop umí divy. Ale to není Photoshop, o čem to mluvíte? Já nevím, co to je. Můžeme ukázat Messenger komunikaci? Není to váš Messenger? Já nevím, o čem mluvíte, vy mi tady něco ukazujete, já nevím, co to je. A je mi to jedno. A nezakázal jste teda paní asistence Orlíkové, aby se mnou komunikovala? A mezi námi, a co jste jí psal, moje asistence? Ptal jsem se, no. Kdo sponzoruje akce Oranžové stany. Káva s primátorem. Jak by to mohla vidět asistentka, může to vidět. Takže lže paní Orlíková. Ne, já jsem tam. Jak by mohla vidět asistentka, kdo co platí? No, ona to s váma probrala. Mám rozhovor, kde ona tvrdí, že vám předložila můj e-mail, ten e-mail byl převzat. Mě by zajímala vaše logika. Vy píšete moje asistence, kdo platí tohleto, jak ona by to mohla vědět? Když to nikdy neplatila a je moje asistentka asi 3 týdny. Ještě jednou. Poslal jsem e-mail vaší asistence, ta ho převzala. Řekla mi, že vám ho předložila, ad jedna, a ad dvě, že jste jí řekl, že na takovéhle e-maily nemá odpovídat. Jo, omlouvala se mi, že to není Ježí, že to je vaše rozhodnutí. To je zakázaná informace, jako lidi nesmí vědět, kdo platí. Proč jste ten mail neposlal mě? Nebo proč jste ho neposlal na magistrát oficiální cestou? Můžete mi, pane Košaři, podat dotaz? Proč jste ho neposlal oficiální cestou? Takže, tady máme oficiální cestou, no. Můžu poprosit podržet? Oficiální cestou. Poslaný dotaz panu primátorovi datovou schránkou. Tady je, že jsi to převzal. Ohledně zpronevěry ředitele Horkého. Měl jste 5 dnů na odpověď. Nereagoval jste na to vůbec, jo? S váma je těžká komunikace. Máte rozsudek. Ne, s váma je těžká komunikace. Vy si ale já se... Dokola, ne. Ano, já se snažím... Z vašeho zviditelnění v kandidatuře na prezidenta. To je úžasné. Jako, nezlobte se na mě, vy jste si neměli byste tohleto... Vy jste si vytvořil facebookovou televizi v uvozovkách. Ano. KTV. Ano. Abyste se zviditelnil po vzoru Barandovu. Já chápu, asi to... Úžasné. Jestli to funguje, ale asi u vás moc to nezabere. Nezlobte se na mě. Dobře. Tak. To je váš názor, na to máte právo. No to je stejně jako váš názor. Můžete nám... Já nevím, co to je. Tady to vaše? Ale vůbec nevím, co to máte tady na mobilu provo. Takže když to potvrdí IT odbor Policie České republiky, budeme to brát vážně? Můžeme se podívat? Berte si, co chcete, mě to je úplně jedno. Já vám říkám znovu, pan ředitel Horký měl zaplatit peníze za chybné rozhodnutí, které udělal. Nezaplatil je, způsobil škodu. No, kdyby začalo náhodou. Tak, ještě nějaký dotaz? Já myslím, že jste ukázal vlastně, co je potřeba. Tak, to je dobře. No. Pana Machalu najdeme kdy? Má dovolenou, nevíte? Zavolejte, jak já mám vidět, kde jsou všichni lidi na světě? Víte všechno, víte, že jsem se založil televizi, z jakého důvodu, tak se vás ptám. No vím to, protože jste mě zval do pořadu stylem za 4 dny, přijďte tam a tam. A jak se to dělá? Tak se to nedělá. Jak se to dělá? No. Tak nám řekněte, jak se to dělá. Pane primátore, přece jste tady proto, abyste komunikoval s lidmi. Neotačíte se ke mně zády. Jak s lidmi, se to dělá? Ale ne s kandidáty na prezidenta. Nezlobte se na mě. Jestli si kandidát na prezidenta pozve do studia 2 politiky a ještě takovým stylem, že za 3 dny, když má v tom programu někdo něco jiného. Víte co, moje kandidatura začíná a končí u sociální demokracie. Byli tam i vaši ministři, kteří byli ministry vnitra, kteří přikryli špinavosti firmy Bena s vašimi. Jo? Moc dobře víme oba dva, že tato firma dostala amnestii Václava Klause, podívej. Já to nevím, protože se o takové věci nezajímám. Ale teď vy víte všechno, před chvíli jste řekl, že víte, proč si zakládám televizi. No protože jste přišel ke mně do kanceláře a začal jste mi vykládat o tom, jak ano. Chcete kandidovat na prezidenta, proto o tom vím. No, ano, určitě. Nebo už jste na to zapomněl? Ne, chtěl jsem si vás otestovat, kdo vlastně vytáhl nahrávku ohledně pana Vicha. Protože nikdo jiný vytáhnout nemohl. Buď vytáhl pan Vich nebo vy. Tak, já vůbec nevím, ale o čem mluvíte. Tak vy nevíte, o čem mluvím. Ne. Dobře, mám si dojednat teda nějaký termín s váma, pořádný, aby to vypadalo tak, jak má, ohledně nějakého rozhovoru. Můžete se připravit, chcete poslat otázky? Já nepotřebuji žádné otázky, vidíte, že... Ne, vy si vytvoříte sám i s odpovědma. Prosím? Vy si vytvoříte otázky sám i s odpovědma, jo? A tohle má být žurnalistika. Ale já jsem youtuberský program, jo? Ne, vy jste kandidát na prezidenta, to je ten rozdíl. To je úžasné, tak. Jo, takhle se smějete lidem? Když nemáte odpověď, tak prostě se snažíte toho druhého ztratnit. Jsem na všechny vaše otázky odpověděl. Neodpověděl jste ani na jednu otázku. To je vaše věc. Takže všechny tyhle ty záležitosti ohledně kávy s primátorem jsou nahlášeny. Znovu, já jsem v práci. Jste na dovolené, před chvíli jste to řekl. Vy jste mě nenechal domluvit.
A tak jako... Ne, vy jste začal skákat do řeči, necháte mě domluvit? Ne, to je všechno natočené tady. A jde to živě do vysílání, takže... To je dobře. No to je fajn. To je dobře. Tak. Necháte mě domluvit? Ale já... Můžu? No můžete. Sláva, konečně. No. Tak prosím, nechte mě domluvit. Víte o tom, že jsem zvolen do funkce na 24 hodin denně od pondělí do neděle? Já se nemůžu z té funkce vyjmout. Představte si, měl jsem dneska dovolenou. Jel jsem do Olomouce za svoji rodinu. Rodinu odsud jsem vzal, jeli jsme do Olomouce, do toho mi volala Česká televize, protože zjistili, že v Devě je 17 nemocných lidí na covid, takže jsem musel dělat rozhovor do televize, do toho jsem musel koordinovat situaci jak ve společnosti Deva, tak do toho městskou policii, protože se bude o víkendu více testovat v nemocnici, takže jsem musel městskou policii tady řešit, kolik tam bude strážníků, jak to bude vypadat a podobně. Do toho se vracím tady, abych přišel sem do ulic, abych zjistil, jaké mají problémy lidi tady na sídlišti, abych si je mohl napsat, mohl je řešit. A vy pak přijdete a ptáte se mě, jestli jsem v práci nebo na dovolené. Já mám dovolenou, ale zároveň jsem v práci a téměř celý den jsem pracoval. Ať už dobrovolně nebo nedobrovolně. A pokud já komunikuji s veřejností na veřejném místě, tak vy po mně chcete, aby dělal zábor veřejného prostranství, ještě za to platil. Já mám platit za to, že já pracuju? To je přece nesmysl. Vy přece nebudete platit někomu za to, že můžete pracovat. Já je to úplně na hlavu postavit. Já si myslím úplně něco jiného. Podívejte se pořádně do toho, co jste podepsali. A další věc je ta, já jsem se vás neptal na to, jestli jste v práci nebo ne. To jste řekl vy, že jste na dovolené, pak jste mluvil o tom, že jste v práci. Jo, to je jedna věc. V podstatě kdokoliv má mít ohlášku. Jo, když je v práci. Takže i strážník, když půjde po ulici, tak si má dělat ohlášku. Není to náhodou zneužití tohleto? Zneužití práce? Ne, postavení. V čem? Že se ptám lidí na to, co potřebují zlepšit ve městě, to je zneužití. Opravdu? To je neuvěřitelné. Opravdu? Opravdu? Neuvěřitelné. Víte, co je zvláštní, že v roce 2018 před komunálníma volbama jste měli těch káv několik. A v říjnu 2., 3., 4. byli dokonce na dvou místech. 5., 6. se konaly volby. Vidíte? Není to náhodou nekalá konkurence s ostatníma stranama? Vidíte tady nějaký předmět stranický? No právě tohle to by všechno vyřešila ohláška zábory. Vidíte tady nějaký stranický předmět? Není tady nic. Vyřešila pokud by to ohláška budou, zábory. Pane Smetana, pokud tady budou stranické předměty... Já se řídím tím, co jste podepsali. Bude to ohlášeno? Ne, neřídíte. Myslím, že stačí oranžová barva, jako. Aha. Oranžová barva nestačí, to se musím tady pana primátora zastat. Jo, vidíte, dokážu se vás i zastat. Jo, takže. Dobře. A co se týče vaší vytíženosti, můžu se zeptat ještě na jednu věc? Jak souvisí, říkáte, stěžujete se tady, jak jste vytížený, jak zapadá do toho všeho vlastně, zapadají 3 měsíce vaší neúčasti na radnici, plus minus, nebo 2 měsíce. No, když jste v zálohách vojenských. Jaké 2 měsíce? O čem to mluvíte? Kolik dnů nebo týdnů strávíte na manévrech? Prosím. My nevíme, o čem mluvíme teďka. Každý o něčem jiném. Vy jste dobrý, tak celá republika přesvědčuje lidi, aby vstoupili do aktivních záloh. No. Dělají se k tomu mediální kampaně, přesvědčují se zaměstnavatele, aby povolávali a dávali tam svoje zaměstnance. A vy mi to vyčítáte? Já vám to nevyčítám. Vy jste před chvílí říkal, že jste naprosto vytížený. Tak se ptám, jak do toho zapadá vaše účast v aktivních zálohách. Když máte tak nedostatek času i vůči rodině. Pane Smetana, já jsem se vám snažil vysvětlit, že u mě se nedá rozlišit, jestli je člověk na dovolené nebo v práci, protože je v práci nedostává. Dobře, takže když podám oficiální dotaz, bude mi tentokrát odpovězeno ohledně toho stánku? Černé na bílém, potřebuji to na papíře. Podal jste někdy takový dotaz? Ano. Kdy? Předevčírem? Nebo v pátek, tuším? Já vám to doložím, to není problém. Takže my se loučíme, naschledanou, pánové. Pane moje.